Dobrý den, vítám vás tady u nás v Centru tance v Brně. Moje jméno je Katka Krejčová a jsem moc ráda, že vás zaujal orientální tanec. Dnes se s ním seznámíme, naučíme se pár základních prvků, no a v závěru je pak spojíme do tanečních kombinací za doprovodu bubeníka. Pojďme na to. Než začneme tančit, tak si nejprve ukážeme základní postavení těla, které je velmi důležité a je základem pro tanec. Nohy máme mírně od sebe, kolena jsou povolená. Samozřejmě později můžeme tančit s nohama více u sebe, zejména když budeme stát na pološpičkách. A některé pohyby provádíme i s nataženými koleny, ale ze začátku opravdu doporučuji mít kolena lehce povolená, protože lépe uhlídáme prohýbání v zádech. No a pánev je potom také více flexibilnější a můžeme pohyby provádět větší. Když kolena krčíme, tak vždy nad prsty u nohou. Pozor, nesměřují ani ven, ani dovnitř. Váha je rovnoměrně rozložená mezi palec, malíček a patu. Nepřevažujeme se na palcovou ani malíkovou hranu a prsty nekrčíme. Velmi důležité je postavení pánve. Povolíme kolena a s pocitem, jako kdybyste si zapínali poklopec u kalhot, to zní hrozně, ale pomáhá to, tak s tímto pocitem stahujeme vnitřní svalstvo a spodní bříško pod sebe a nahoru. Pozor, pánev ani nepodsazujeme, nestahujeme zadeček, ani ji nevysazujeme. Ramena a boky máme nad sebou. Pozor, nepředkláníme se, ani se nezakláníme. Nadechneme se a s výdechem necháme hrudník nahoře. Ramena stahujeme dolů, lopatky k sobě, uši od ramen a krásné dlouhé klíční kosti. Od pasu nahoru vytahujeme tělo nahoru, od pasu dolů ho stahujeme k zemi. No a když potom později budeme tančit na pološpičkách, tak většina váhy směřuje v tomto postavení nad palec, nárt protlačujeme přímo nad prsty a máme pevné kotníky. Tak základní postavení už umíme, pojďme se naučit první orientální prvek. Nyní se budeme věnovat jemným pohybům, mezi které řadím různé kroužky, osmičky, vlnění a mnoho dalších prvků. Dnes se naučíme dva horizontální prvky, kroužek a osmičku. Pojďme na ten kroužek. Zaujmeme základní postavení a vysouváme pánev doprava a doleva. Je to přípravný pohyb. Střídavě přenášíme váhu na pravou a na levou nohu, pozor na kolena, ta nesmíme dopínat. Vychylují se současně s pánví do stran. Můžete si to zkusit nejprve s nataženými koleny. Pozor na pánev. Všimněte si, že se mi pánev pohybuje po jedné přímce. Když kolena povolím, tak opisuju ten stejný pohyb. Opět boky se pohybují po jedné přímce, pánev se vychyluje doprava a doleva. Nyní si ukážeme výsun dopředu a dozadu, otočím se k vám bokem, abyste mě lépe viděli. Povolíme kolena, pánev vedeme dopředu a pozor, s výsunem dozadu nesmíme pánev sklopit dopředu, nesmíme dopnout kolena ani zvednout prsty u nohou. Když vedeme pánev dopředu a dozadu, tak lehce přenášíme také váhu dopředu a dozadu, hrudník je na místě, abychom se tělem nepřevážili. Pro kontrolu při výsunu dozadu si můžeme dát ruce na třísla. Pokud cítíte u tohoto výsunu dozadu, že se vám ta pánev propadá pod rukama, tak to není správně. Musíme opravdu celou plochu cítit rukama a zatlačit pánev dozadu. Současně také vyrovnáváme bederní oblast. Dopředu a dozadu. Pozor, toto je špatně. Toto je správně. Můžete si tento prvek trénovat třeba i na zemi, když si trochu povolíte kolena a přitahujete bederní oblast k podložce. Tak pojďme ještě jednou. Základní postoj. Dopředu a dozadu. Dopředu a dozadu. Spojením těchto čtyř výsunů nám vzniká základní horizontální kroužek. Základní postavení, pánev vedu doleva, přes čtvrt kroužek dopředu, přes čtvrt kroužek doprava
a dozadu. Pozor na pánev. Předním půlkroužkem přenáším váhu na pravou nohu a zadním na levou. A propojíme. A totéž doleva. Pravidla jsou pořád stejná, kolena se nedopínají, boky se pohybují po jedné přímce. Výborně, pojďme si spojit kroužek s chůzí. Nyní budeme dělat ten stejný kroužek, jen si ho přidáme do chůze do stran. Základní postavení a vysuneme pánev doleva. Předním půlkroužkem přenášíme váhu na pravou nohu, uděláme krok do strany a s přísunem vedeme pánev zadním půlkroužkem doleva a přeneseme váhu na levou nohu. Krok do strany od pravé nohy a přísun levou. Přední půlkroužek a zadní. Přední a zadní. A zrychlíme a propojíme oba půlkroužky. Tak, půjdeme doleva. S předním půlkroužkem přenášíme váhu na levou nohu a se zadním na pravou. Pozor na kolena, ta nedopíráme a pánev se pohybuje po jedné přímce. A zrychlíme. Krok, přísun. Dejte si pozor, abyste opravdu dělali dva kroky a jeden kroužek, který rozdělíme na dva krásné půlkroužky. Pozor také na nohu, kterou přisouváme. Pokud máme pánev vzadu a levou nohu stále stranou, tak už je pozdě na to, abychom ji přisouvali. Nohu přisouváme v momentě, kdy začínáme vést pánev dozadu. A přední, zadní. A jdeme doleva. Pro kontrolu si můžete položit opět ruce na třísla. A ještě naposledy doprava. A doleva. Pojďme se naučit základní horizontální osmičku. Zaujmeme základní postavení, kolem boku si představíme obdélník a nyní pánev stáčíme na diagonály tohoto pomyslného obdélníku. Pomocí twistu. K twistu se ještě vrátíme, až budeme dělat akcenty. Rotujeme pánví střídavě dopředu a dozadu. Nyní pánev stočíme za pravým bokem a budeme ji vysouvat střídavě po diagonále dopředu a dozadu. Přenášíme u toho váhu z pravé nohy na levou. Je to v podstatě stejný výsun jako u základního horizontálního kroužku, jen máme pánev v tomto postavení. Dopředu a dozadu. Pozor na hrudník, ať ho nestáčíme současně z boky. Pravidla jsou pořád stejná, pozor, nedopínáme kolena a boky vedeme po jedné přímce. A totéž levý bok.
Tak vrátíme zpět, vysuneme pánev doprava, levou ruku si můžete položit na levý bok a pravým bokem opisujeme boční půlkroužek. Snažíme se přitom udržet levý bok na místě. Pravé koleno je povolené a boky se pohybují po jedné přímce. Aktivní je ten pravý bok. Dopředu a dozadu. A totéž levý bok. Dopředu, dozadu. Spojením těchto prvků za sebe nám vznikne základní horizontální osmička. Základní postavení, stočíme pánev dopředu, šikmo diagonálně ji vedeme za pravým bokem, odvedeme pravý bok dozadu, šikmo za levým bokem a boční půlkroužek, šikmo, boční půlkroužek, šikmo, boční půlkroužek. A pohyby propojíme. Zkuste také lehce zaktivnit svaly na bříšku. Protože při tanci je opravdu velmi důležité, abychom pohyb, který provádíme, abychom ho cítili. Uvidíte, že vás to pak bude i víc bavit. Pojďme se naučit kroužek ramenem dozadu. Pravé rameno vedeme dopředu, nahoru, dozadu a dolů. Dopředu, nahoru, dozadu a dolů. A propojíme. Pozor na paži, dlaně se snažte udržet na místě. A totéž levé rameno, dopředu, nahoru, dozadu, dolů. Dopředu, nahoru, dozadu, dolů. A propojíme. A ramena střídáme. Pravé a levé. Pravé. Levé, pravé. Základní držení a vedení paží v orientálním tanci vychází z baletních pozic. Ne, že bychom paže při tanci v tomto postavení stále drželi, ale princip pohybu, vedení paží odzad a práce ramen a loktů je obdobná jako v baletu. Pojďme si tyto pozice ukázat. Toto je přípravná pozice, první, druhá a třetí. V přípravné pozici tlačíme lokty dopředu, ramena dolů, lopatky k sobě. Paže zaujímají ovál. V první pozici máme dlaně naproti žaludku, pozor, nepadají nám. A stejně tak pozor na lokty, držíme je zpříma, tlačíme ramena dolů, lopatky k sobě. Ve druhé pozici mějte pocit, jako kdybyste paže o něco opřeli. Mají lehce sestupnou tendenci, rameno, loket, zápěstí a máme je před tělem, nikoli vedle těla nebo za tělem. No a nakonec ve třetí pozici, to je v podstatě přípravná pozice, ale nad hlavou, v ose těla. Při třetí pozici a při vedení paží nad hlavu si dejte pozor hlavně na ramena, protože všichni máme tendence je zvedat. Takže jakmile jsou paže nad hlavou, stahujeme ramena co nejvíce dolů. V orientálním tanci se paže liší tím, že jinak pracujeme se zápěstím a s prsty. Základní postavení prstů je takové, že když dáme dlaň před sebe a zatáhneme za prostřední prst, tak se nám ruka takhle krásně rozvětví. Do tohoto postavení. Pozor na palec, ten netrčí, ale je schovaný do dlaně. No a v přípravné pozici můžeme pak v orientálním tanci držet paže například takto, nebo dlaněmi dozadu. Všimněte si, opět to má souvislost s baletem, nesmíme přitahovat lokty k tělu, ale musíme cítit vzduch kolem těla. V první pozici je to například toto postavení, všimněte si loktů, opět nám nepadají.
Ve druhé pozici jsou v orientu paže jinak, protože lokty tady směřují dolů. V druhé pozici směřují dozadu, tady dolů. Ale pozor, nesmíme lokty přitahovat k tělu. Opět cítíme vzduch kolem těla, protáhněte ruce a mějte pocit, jako kdybyste je opřeli o vzduch. Zápěstí je lehce zalomené. Opět sestupná tendence, rameno, loket, zápěstí, paže před tělem. No a na závěr je to třetí pozice, tam můžeme mít paže například takto, nebo stejná pozice jako v první, nahoře. Ono samozřejmě existuje mnoho dalších pozic a variací, které si teď ukážeme. Pojďme si některé z nich ukázat. Je to například držení paže za hlavou, nebo pod vlasy, nebo u tváře, pod bradou, nebo křížem přes bříško. Časem si každá tanečnice najde ty své oblíbené. Při vedení paží je potřeba uvědomit si několik principů, bez kterých se v tanci neobejdete. Prvním z nich je vedení paže za zápěstím. Samozřejmě paži vedu až odzad, to už jsme si říkali, ale pokud si všimnete konce ruky, tak tu vždy vedu za zápěstím. Samozřejmě, když chce tanečnice vyjádřit nějaké pocity, tak může přirozeně zavírat paže i od prstů. Ale v klasickém vedení funguje tento princip. Dalším principem je maximální zalomení toho zápěstí. Když například vedu paži z druhé pozice do třetí, tak si všimněte, že ji nesmím příliš zalomovat. To maximální zalomení zápěstí vychází z uvolněné pozice. Dejte si ruku do strany a uvolněte zápěstí. A to je opravdu ta nejzazší pozice, do které můžeme to zápěstí vést. Jakmile to zápěstí už prolomujeme více, tak je to nepřirozené a nevypadá to pěkně. No a třetím principem, který si myslím, že je velmi důležitý, je energie. Samozřejmě energie se netýká jen paží, ale celého těla proudí do nohou, do rukou a do hlavy. Ale pokud vedu paži, tak si představuji, že energie, která do ní proudí, nekončí z prsty, ale že proudí daleko ven z ruky. Tento princip je opravdu velmi důležitý, protože jakmile vaše tělo a váš pohyb bude mít energii, tak i váš tanec bude mít energii. Pojďme si nyní ukázat několik variací paží, které budeme používat v závěrečných kombinacích. Když paže vedeme a měníme různé pozice, tak k tomu nejčastěji používáme přetáčení dlaní ven a dovnitř. Kroužení zápěstími. To už se v dnešní době tolik nepoužívá, protože paže se vedou více klasicky. Tak, paže vedeme nad hlavu, pozor na ramena, za hlavu, lokty tlačíme dozadu, potom od loktů dolů, překřížíme paže přes přípravnou pozici. Nyní pravou vedeme za hlavu, levou do strany. Pravou pokračujeme přes obličej na rameno a odvedeme ji do strany. Kroužek, malinký nádech dozadu a dlaně skončí dopředu. Poté vedeme paže dolů a do strany. Ještě jednou nahoru, za hlavu, dolů a pozice. Pokračuje leva. Na rameno, otevřu do strany, dlaně dopředu, dolů a do strany. Ještě jednou, nahoru, za hlavu, dolů a pravá za hlavu. Přes obličej na rameno, do strany, kroužek, dolů a do strany, nahoru, za hlavu, křížem, levá za hlavu, pravá do strany, přes obličej, na rameno, otevřu od dlaně do strany, přetočím, dolů a do strany. Potom se samozřejmě tyto paže spojíme ještě s dalšími prvky. Nyní se budeme věnovat akcentům a shimmy neboli třesům. Jako první to bude twist. Ten už v podstatě umíme, protože jsme ho dělali, když jsme se učili osmičku. Zaujmeme základní postavení a střídavě stáčíme boky dopředu a dozadu.
Pohyb vzniká rotací pánve. Pozor na hrudník, ten se snažíme udržet v klidu. Nyní boky pouze stáčíme. Takže aby akcent byl akcentem, musíme zapojit i nějaké to svalstvo navíc. V tomto případě je to bříško a hýždové svalstvo. Díky kontrakci, stažení svalu, získávají všechny akcenty patřičnou razanci. S přetočením pravého boku dopředu stáhneme pravou půlku zadečku, levý bok dopředu stáhneme levou půlku zadečku. Pravý bok, levý. Pravý, levý. Pravý, levý. A zrychlíme. Postavíme pravou nohu do strany a akcentujeme pravý bok dopředu a dozadu. Pravý, levý. A totéž levý bok. Pojďme si twist zapojit do chůze. Při akcentech nyní budeme přenášet váhu z nohy na nohu. Doprava, doleva, doprava a doleva. Váha na pravé, na levé, na pravé, na levé. A zrychlíme. Na pravé, na levé, na pravé, na levé. Přesuneme pravou nohu dopředu a budeme akcentovat pouze pravý bok. Dopředu a vrátíme zpátky. Akcent a vrátíme. A zrychlíme. A totéž levá noha. Akcent a vrátíme. Akcent a vrátíme. A zrychlíme. Opět pravý bok a posouváme se doprava. A kolem osy. Nakročíme na pravou a totéž levý bok. A kolem osy. A ještě jednou pravá. A levá. A zrychlíme. A můžeme i na pološpičkách. Nyní si ukážeme twistové šimy. Šimy neboli třás je pravidelný uvolněný pohyb. Na rozdíl od akcentu v něm vůbec nepoužíváme kontrakci svalů. Samozřejmě některé typy šimy můžou vznikat i rychlým zatahováním svalů anebo tlakem do svalů, to je například vibrační šimy. Ale pokud chceme dělat příjemné šimy, tak základním principem pro tento typ je pravidelný uvolněný pohyb. Zaujmeme základní postavení a twistujeme. Když zrychlíme, vznikne nám twistové šimy. Vždy, když zrychlujeme, tak pohyb zmenšujeme. Pozor na horní polovinu těla, pozor na ruce. Můžete si je na chvilku pro kontrolu dát nahoru. Pohyb, vidíte, vychází opravdu od pánve. Nedělejte pohyb příliš rychle, musíme své tělo ovládat. Nalaďte se na takovou frekvenci, která vám je příjemná.
A nyní s twistem přineseme váhu na pravou nohu a zpátky na levou. A to též od levé. A do strany. Přineseme váhu na pravou nohu a na levou. Přes malé plie, ale pozor, kolena úplně nedopínáme. Jsou pořád lehce povolená. Pojďme se naučit akcent dovnitř. K tomuto pohybu zapojujeme i pánev. Základní postavení a s akcentem ji naklopíme pod sebe, stáhneme svaly až od spodního bříška a uvolníme. Opět si můžete představit oblíbené zapínání a rozpínání poklopce. Pozor, tento pohyb nevedeme od zadečku, jíždivé svalstvo jenom lehce stahujeme, ale nevedeme pohyb od zadečku, ale od bříška. Dovnitř, dovnitř. Představujte si spíše pohyb nahoru a dolů, ale pozor, zapadáme v kolenou, než dopředu a dozadu. Pod sebe nahoru. Akcent. Pod sebe. Pozor na hrudník, ať ho nepřetahujeme k pánvi. Máme ho krásně zpřímený. A s pravou nohou na pološpičce. A to též s levou. Nyní nás čekají akcenty a šimi ramen. Odvedeme paže do strany, pozor na držení těla. Nyní tahem vedeme pravé rameno dozadu, akcentem dopředu a vrátíme zpět. Akcent a vrátíme. Akcent vzniká zatažením zádových svalů. Až od lopatky. A to též levé rameno dopředu. A ramena střídáme. Pozor na paže, snažte se mít dlaně na místě. Zrychlíme a pravidelně a uvolněně ramena střídáme. Tím nám vzniká všimi ramen. Pohyb vzniká až odzad od lopatek. Arabský krok je jedním ze základních kroků orientálního tance a můžeme ho kombinovat s mnoha dalšími prvky. Není nijak složitý, pokud začínáme od pravé nohy, tak pravou nohou nakračujeme střídavě dopředu a dozadu. Levá noha je stále na místě, nakračujte mírně na vytočenou nohu a přes pološpičku, ne přes patu. Dopředu a dozadu. A to též od levé. Přidáme si paže, vedeme je osmičkou doprava a doleva. Proti noze, proti noze. A od pravé. A to též od levé. Základní točení je velmi důležité, protože díky němu se lépe orientujeme po prostoru.
Pozor, nikdy nepřetáčejte hlavu současně s tělem. Já tomu pracovně říkám popelnice. Ale dívejte se do jednoho bodu v úrovni očí. Tělo se otáčí, hlava zůstává. Rychle se přetočí, chytíme si bod a tělo se dotáčí. Přetočíme hlavu. Přetočíme. Pozor také na základní postavení těla. Neprohýbejte se v zádech. Krásně se zpevněte a během točení se vytahujte nahoru. A doleva. Hlava. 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 Na závěr se dnes naučíme otočku do strany. Pozor, točíme se na přední části nohy, ne na patě, a jenom na malé pološpičce, jenom lehce odlepíme patu od země. Nemusíme chodit na vysoké releve. Nakročíme na pravou nohu do strany, potom na levou s přísunem, na pravou nohu do strany a položíme levou nohu dozadu. Totéž doleva, na pravou, na levou a postavíme pravou nohu dozadu. Pozor na tělo, ať se neprohýbáme v zádech. Krásně pevná pánev, vytahujeme se nahoru a hlavu otáčíme s druhým krokem. Takže pohled směřuje dopředu, přetočíme hlavu, nakročíme doprava, už máme hlavu dopředu a zůstává. A opět zůstává, přetočíme s druhým krokem, nakročíme na levou a pohled dopředu. Pojďme se nyní naučit závěrečné kombinace, do kterých zapojíme prvky, které jsme se dnes naučili. Snažila jsem se je vytvořit tak, abyste si v nich pěkně zatančili a aby vás bavili. Samozřejmě k jednotlivým prvkům se můžete kdykoliv vrátit a můžete je tančit odděleně. Pojďme na to. Začínáme třemi twisty dopředu od pravého boku, budeme se trošinku posouvat dopředu. Jeden, druhý, třetí a nakročíme na pravou nohu přes malý skůček. Twist s nakročením na levou. A šimi ramen s dvěma kroky dozadu. Nakročíme na pravou nohu dozadu, na levou dopředu. Jeden kroužek doprava, druhý, půl a twist. Nakročíme na levou, přes plie na pravou, kroužek levým ramenem dozadu a akcent dopředu. Otočka doleva, zatažení bříška dovnitř, přes akcent dovnitř. Osmička, pravý bok levý, twistové šimi s nakročením na pravou. A pokračujeme čtyřmi twisty kolem osy od levého boku. A nyní začíná ta stejná kombinace, ale od levého boku. Tři twisty, nakročíme na levou, twistové šimi na pravé a dva kroky dozadu se šimi ramen. Nakročíme dozadu zpátky, jeden kroužek, druhý, půl a twist. Nakročíme na pravou, přes plie na levou, pokračujeme kroužkem, akcent, ramenem. Otočka do strany, akcent dovnitř, osmička, levý bok, pravý, pokračujeme twistovým šimi a čtyři twisty od pravého boku kolem osy. Tak, nyní jsme si ukázali pohyby tělem, teď zapojíme paže a pak si to celé zatančíme na počítání. Levou paži máme za hlavou a z vesela pohazujeme vlasy, současně s akcentem dopředu. A ruce odvedeme stranou, držíme je. Stranou. Nyní je s krokem dozadu vedeme nahoru, za hlavu a s kroužkem dolů křížem a pravou za hlavu, levou do strany. Pravou přes tělo, na rameno, s otočkou pravou ruku otvíráme do strany, otočíme dlaně dopředu, zatáhneme bříško. S osmičkou je vedeme dolů, s twistem do strany a pravou ruku nahoru až za hlavu. A pokračujeme od levého boku. Paže stranou, nahoru, za hlavu dolů, levá za hlavu. Přes tělo, na pravé rameno. Točíme, otvíráme levou paži do strany, paže dolů, otevřeme do strany
a levá nahoru a za hlavu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři a pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři a pět, šest, sedm, osm. No a já tady mám už svého kamaráda bubeníka Martina Jandurka, který se nám dnes postará o krásný doprovod na darbuku. Na rozdíl od evropské hudby je ta arabská rytmicky bohatší. Když hrajeme na darbuku, tak rozlišujeme dva základní údery. Dum, to je basový úder, a tek, to je vysoký. Při určování rytmu se orientujeme podle toho, kde je dum. Dnes budeme hrát rytmus maxum, který si přeříkáváme dum, tek, tek, dum, tek. Všimněte si, že dum máme na první a třetí dobu. Maxum je v podstatě nejpoužívanější arabský rytmus. Já doufám, že se vám dnešní tančení líbilo a těším se na vás v dalším dílu. Ahoj!